tisících letech na svobodě. Je čas dobít zemi! Alfo, Rita uniká. Potřebujeme okamžitě nějaké strážce vesmíru. TV Max uvádí americký seriál Strážci vesmíru. V hlavních rolích v českém znění Michal Jagelka, Tereza Duchková, Petr Burian, Hana Krtičková, Saša Rašilov, a Josef Carda. Podepište naši petici. Pomozte nám zachránit sochu lesního ducha. Pomozte nám zachovat historii našeho města. Zachraňte naši sochu. Vidí pavouček. Je to kus starého betonu. Má být to, že tu sochu chce magistrát strhnout a postavit tam stánek pro barbecue. Fajn, dostaneme slušný žebírka a grilovaný kuřata. Jo, čerstvý žebírka a kuřata. To není legrace. To jste všichni zapomněli, proč tam vůbec ta socha stojí. Jo, podle legendy poskytuje lesní duch ochranu proti bolestivým členovcům. Chrání nás proti všemu obtížnému hmyzu. Tak to jsem pro, protože z breberek mám husí kůži. A nejvíc brouků. Vidíte tu kytku, co má ta socha? Ta nám připomíná, že je většina hmyzu člověku prospěšná. Hej, Bolku, jak breberky pomáhají lidem? No, to se uvidí. Hele, vy vylízaný mozeči, s čím kdo zachází, tím taky schází. Jú, tady to je. Nechápu, proč to Rita chce, je to jen pitomá socha. Vezmem ji a padáme. Jo, na měsíc. Běžte, formelíni, tentokrát s náma bude Rita vážně spokojená. Ahoj. Jak to šlo na laborka? No, ale pan Bart se mohl pominout, když jsem přinesla tři mravence a švába. Zbytek ti utekl, co? Za to může Bulk a Skal. Pomůžem ti sehnat jiné. A už vím. Uděláme piknik a oni se k nám pohrnou. To asi budeme muset být trochu agresivnější. Ahoj, Billy. Čau, Wes. Tak co tam máš? Nádhera. Vždycky jsem chtěla mít bílou domácí myšku. Není domácí. To je Jack, můj asistent. Myši mám přece jen o něco radši než ty hnusný, chlupatý, ohavný brouky. Hele, čprti mají novýho maskota. Jo, novýho maskota? Je chytřejší než některý lidi, co znám. Hej, takhle nesmíš s Bulkem mluvit, jo? No. Já jen vím, že nikdy neprolít v testu IQ. Fakt, jo? Co je? Tak zkusíme, jestli zvládne překážkovou dráhu. Jasný? Jacku, ne! Hele! Co? To bylo moc statečné, Jacku. Sluší vám to? To je nádhera. Zázračný kus pozemského umění, jehož tvorba musela trvat aspoň hodinu. Mám to umístit do jídelní, má královna. Ne! Tak třeba do haly? Ticho! Poslyš, jako první věc uděláš příšeru.
Ano, má královno, hned tu bude jedna tlistká pavoučí příčera. Nacpeme tuhle slizkou příšeru do přesné kopie té sochy, co jsme ukradli. Přidáme nějaké pavouky a moly. A teď uhodněte, co bude dál, trulanti. Pavoučí příšera je ukrytá v soše. Pak ji uvolníte, necháte zvětšit. A ona kompletně zničí město. Jo, přesně to jsem chtěla říct. Ale co tam ty moly budou dělat, má královno? Co myslíš? No, těžko říct, má královno, nevím. Spací prášek. Rozpráší spací prášek a uspí tak všechny, včetně strážců vesmíru, že je to jo. Tak? Jo. Páne, jo, to je plán, to je plán. Klasika. To je parádní místo. Perfektní nachytání žoužele. Kde je Tommy a Zek? Tommy nás dožene později po tréninku v karate a víte, jak je na tom Zek z brouky. Obzvlášť z pavouky. Jo. Ale ne, má vyučovat hip-hop kido. Vypadá to, že je tu brouků víc než dost. Jdem na to? Bez dobře. Hele, to je veliký cvrček. Nejsou tak hrozní, když je člověk trochu pozná. Nejsou sláďoučtí, skoro mi je líto, že je budu muset vyrvat z jejich prostředí. Mám tě. Billy? Co je tohle za brouka? Oh, to je pěkný nález. Podívám se do příručky. Formelíni! Zpátky! Zpátky! Nic ti není? Jo. Co to mělo být? To nevím, ale Rita má za lubem nějakou lumpar. To je hip-hop kido. Paráda! Hip-hop kido, stejně jako bojová umění, učí sebedůvěře a kázni. Tyhle cviky používáte jen k sebeobraně, když hrozí nebezpečí. Jasně? Dobře. Tak, teď vám ukážu ještě další kombinace. Začneme s něčím jednoduchým. Kdo je první? Já! Dobře, tak pojď. Co mějte, kluci, ať máme místo. Tak, dobře. Tak začne, můžem? Fajn, to je dobrý, jo. Asi potřebuješ trochu muziky, že jo? Pustíme trochu muziky? Jo! Nechal jsem kasetu v autě, zajdu pro ní, takže tu zatím trénujte. Hned se vrátím, jo? Jo, je to takhle. Co se děje? No tak. Tak, lidi, dělejte, no. Co se to tu děje? Vzbuďte se. No tak. No. Ne. Oni usnuli.
Zordone, ozvi se, tady Zek. Ano, Zeku. Mám tady v Andělském háji problém. Ajajajaj, Zek nežertuje. Ti motýlci byli vyrobeni ze spacího prášku. Okamžitě z té oblasti odejdi, jsi další cíl. Nemůžu je nechat samotné. Neboj se, Zachariáši, já na ně dohlédnu. Proč zrovna brouci? Jestli mě chytí, tak budu spát jako o závod. Ten, něco je musí zastavit. Socha lesního ducha by měla chránit lidi před nepříjemnými brouky. A tyhle jsou nepříjemní. Musím dál. To snad není možné. Ta socha je těma motýlama pokrytá. Počkat. Tohle není ta pravá socha. Má ve vlasech hady a ne květiny. V tom má prostě Rita. Bastodo! Dobře, zjistím, co má tohle všechno znamenat. Oh yeah, já to věděl. Kruci pavouk, nesnáším pavouky. To by mělo být dost vzorků pro pana Bárce. Mezi brouky a formelíny tedy nevidím rozdíl. Máš pravdu, vyrazíme na zpátek. Jo. Zordo, neslyšíme? Strážci, Zachariáš má problémy. Běžte teď hned k soše lesního ducha. Jo. Marfujeme! Pterodaktyl! Triceratops! Šavlozubý tygr! Tyrannosaurus! Kruci, co to je? Nemůžu se hýbat! Uvázla se! Touzená hůlko, nech můj pavouk vzroste! Teď potřebujeme sílu dinozordu! Můžeme frčet. Dobrá, strážci, nahodit. Bela, jedna, nahodit. Teď to chce sílu Megazordu. Přepínám na bojový mod Megazordu. Zeklence Megazordu spuštěna. Nemůžu pohnout nohama. Vypnout Megazord! Transformace kompletní! Fajn,
Vyskakuješ si na mý kamarády, vyskočím si já na tebe. A teď uvidíš, na co je Mastodontově jeho síla. Uvidíme, jak se ti zalíbí můj mrazivý dech. Dobrou noc, slizoune. Osvobodil se. Zordone, ozvi se! Ano, Jasone! Potřebujeme Tommyho pomoc! Slyším, Zordone? Strážci byli zahnáni do úzkých tou pavouší příšerou. Potřebují pomoc! Jo, už tam běžím. Dračí Zord! Volám k sobě sílu draka! Bezva Tommy! Zapojeno. Jsem s tebou. Pak šítejte se mnou, dáme dohromady své zordy a sejmem to mrchu. Dračí Megazord! Pro provozu a připraven k akci! No tak, co je to za spaní uprostřed hodiny, a? Zřejmě vám budu muset dát nějaké vitamíny. Dobře, teď pozor. Kdo si pamatuje tohle? Raz, dva, tři, hop. Já. Tak pojď, ukáž. Fajn, a teď všichni dohromady. Můžem? Raz, dva, tři, hop. Potom, co jsme tu příšeru zničili, objevila se socha v pořádku. To je paráda. Víte co? Poslouchejte. Magistrát se rozhodl, že tu sochu nestrhne. Jo, bezva! To je paráda. Co ta změna názoru? Nemohli uvěřit, kolik jsme sehnali na tu petici podpisů, vy? Vyhlásili to za historickou památku. A Zeku, pomohla ti zkušenost překonat strach z pavouku? Jo, dokonale, brácho. Můžu s klidem říct, že tohle je problém, který jsem překonal. Jsem hrdý. To je bezva, je to paráda. Protože máš jednoho na levém rameni. Je z gumy. Ale hlavně, že jsi překonal strach z pavouku. V českém znění hráli